Ahoj, já jsem Dana a na dnešní video jsem si připravila veselé velikonoční téma. Pojďte si se mnou ušít hezké košíčky, které tedy nemusí být jen velikonoční, ale teď na to jaro budou krásné. Můžete do nich dávat nejen vajíčka, ale třeba z ovoce nebo spoustu jiných věcí na stole. Já je mám velmi ráda. Báječný je, že ten košíček můžu ušít, sklapnout, dát do skříně a vyndat zase za rok. Stejně tak ho můžu vyprat a je to velmi, velmi praktické. Můžete dělat košíčky v různých velikostech a tvarech. Já mám ráda tuhle velikost, je to od stejného základu. Tyhle dva košíčky jsou ze stejně velkého střihu, jenom jsou různě vysoké. Tenhle košíček je trošičku zmenšený a má vylepšený tvar. Je to o tom, že tady ta strana je jenom, vidíte, malinko jinak tvarovaná. Ten střih je úplně jednoduchý. My jsme vám ho připravili, budete si ho moct zase stáhnout v PDF. Já dám košíčky na chvilinku na stranu a ukážu vám, jak je to s tím střihem. Nejlepší materiál na košíčky je asi klasická bavlna a další, co budete potřebovat, je Ronofix. Můžete samozřejmě použít i lepší výstužný materiál, třeba Ronarfix, ale Ronofix nám tentokrát bohatě vystačí. Střih, který si stáhnete, bude vypadat takhle. Tohle to je na tu košičku, na tu kytičku s jednoduššími lístky a tohle je na tu kytičku, která má tvarovanější. To je tahle, vidíte? Budeme postupovat tak, že si střihy normálně vystřihnete a uděláte si je rovnou z velkého papíru, abyste je na látce nebo Ronofixu neskládali teprve k sobě. Jde o to, abyste měli ten střih připravený v takovémhle tvaru. Bude se vám to o hodně lépe dělat. Já jsem to udělala tak, že jsem si přeložila papír na polovinu, vzala jsem si zvolenou kytičku a protože je to 60 stupňový střih, to znamená, že se mě vejdou akorát 3 vedle sebe do půlkruhu, tak jsem si ji nakreslila jednou, po druhé, po třetí a pak jsem to vystřihla. Ukážeme si to krok za krokem, aby to bylo úplně jasné. Vezmeme si papír, přeložíme si na půlku, udělejte si opravdu pěknou hranu. Já teď vezmu ten druhý střih. Označte si střed, ať víte, kam to budete přikládat. A přiložíte si kytičku ke středu a perfektně hranu na hranu. Nebo ten lístek té kytičky. Zatím si nemusíte značit ty čárkované čáry, ono by nám to stejně zmizlo. Stačí, když si uděláte takhle značku. Zase střed ke značce. Druhý oblouček. Střed ke značce. Hezky to dorovnat a třetí oblouček. A tohle je celé. Vidíte? Máme celý ten kytičkový zázrak. Vyplatí se vám teď si ten papír trošku sešpendlit, ať se vám to nehne, aby ta kytička zůstala pěkná. Pak to odstřihneme a máme připravený střih. Já vám pak ještě chci ukázat, jak to funguje dál s tím střihem, když byste si ho nechtěli tisknout, neměli možnost si ho vytisknout. A případně, když byste si s tím chtěli trošku pohrát a zalternovat si ho podle svého vkusu. Protože samozřejmě teď děláme košíčky velikonoční, ale v pohodě se dají takhle udělat na různá roční období nebo k různým příležitostem. Já mám tyhle kytičkový ráda, protože jsou hezký i v létě na stole, prostě je to praktické. I třeba, když někam jedete na dovolenou, snadno ho složíte a máte košíček na pečivo nebo na ovoce vždycky sebou. A do kufru nebo do zavazadla se vám určitě vejde. Tak. Já dám tenhle papír na stranu a vidíte to. Máme hotovo. Takhle máme střih na tu velkou kytičku. Takovýhle je mezi nimi tady rozdíl, kdy jsou ty střihy rozkreslené. Tady jsou ty lístečky jakoby tvarované do těch srdíček, aby byly členěné a tady jsou základní, hladké.
Celé to kouzlo funguje tak, že ušijeme čistý tvar kytičky, pak se vždycky složí a tadyhle se podle těch čárkovaných čár, co máte na střihu, odšije. Samozřejmě výška toho odšití závisí na vás. Je to jenom na vaší kreativitě, na vaší volbě, jestli bude košíček široký a mělký nebo vysoký. Je to opravdu jenom na velikosti, kterou tadyhle odšijete. Vidíte? Tenhle košíček má úplně jiný růžek než tenhle. Tady je to krátké, tady je to dlouhé. To mi dělá hloubku. To je to tajemství. A teď už to nebude vůbec složitý. Když byste chtěli kytičku jinou, než mám já, a nebo třeba nechtěli jste mít 60 stupňový úhel, klidně můžete pracovat s úhlem 45 stupňů, když by se vám to špatně skládalo. Vezmete si kus papíru, složíte ho na polovinu nejprve. Je to trošku jako když jsme byli děti a vystřihovali jsme si vločky na Vánoce na okno. Ten princip je stejný. Když to budu skládat na 60 stupňů, tak musím pracovat takhle po třetinách, udělat si vlastně třetinu a tady si vystřihnu tvar kytičky. Nebo můžu klidně udělat čtvrtinku. Proč by nemohla mít kytička 8 lístků? Ještě čtvrtinku. A takhle mám šířku toho jednoho lístečku. Já si obvykle takhle přehnu ten hoříšek, abych uhlídala symetrii. Ale ona tam symetrie není úplně podmínkou. Takhle to dostříhnu půlku, pak ten lísteček vrátím zpátky a dostříhnu podle něj tu druhou část. A úplně jednoduše mám střih na kytičkový košíček s 8 lístky. Když se otevře, tak vám to ukážu. Tak. Vidíte to? Taky bude krásný. Budeme odšívat tyhle, bude jenom víc obloučkový. Opravdu záleží na vás, jak vás to napadne. Můžete si dělat špičatý lístečky, víc obloučkovitý. Hrajte si. A teď půjdeme dál. Ukážeme si, jak to vystužíme, řekneme si, jak budeme postupovat dál. Než se pustíme do nažehlování výstuží, tak vám chci ještě něco ukázat. Chci vám ukázat ten rozdíl v tom, na kterou vrstvu nalepíte ten Ronofix. Vidíte, ta hry je Ronofix lepený na tuhle žlutou vrstvu a ona potom vevnitř vypadá takováhle polámaná. Když se s tím košíčkem manipuluje nebo ho skládáme, když ho třeba potřebuju uložit a složím si ho, tak on se mi tam potom hnedka takhle proláme. Vidíte? Aby se nám tohle nestávalo, tak stačí udělat jedinou jednoduchou věc. Vystužit tu vnější stranu. Tady se to nezobrazuje. Vidíte, že tady je to téměř neznatelné. A vnitřek mám krásnej, hladký. Takže si pamatujte, že pokud budete lepit Ronofixem, což je to levnější, obyčejnější lepení, tak ho budeme přilepovat vždycky na tu vnější stranu košíčku. Ronofix vypadá takhle, je to forma netkané textilie. Na rozdíl od Ronaru nemá tu kostičkovou strukturu, tím se od sebe liší také cenou, ale pro nás z užitných vlastností je důležitý ten rozdíl v tom, co to udělá po nažehlení. Kdybychom používali Ronar Fix s tou charakteristickou kostičkovou strukturou, tak ho klidně můžete lepit na kterou stranu chcete, ten takhle nebublá. Na tom Ronofixu máte na té jedné straně patrná zrnka toho lepidla. To je to termopojivo, které budeme přikládat k látce. Vidíte, že já už jsem si odstřihla tvar střihu přesně bez přidání na švové záložky. A teď vezmeme vnější vrstvu košíčku. Já jsem si vybrala zelenou, to mě baví. Dám si ji rubem nahoru. Vidíte to? Tady mám lesklejší líc, tady mám rub. Zkontroluju si pečlivě, že zrnka mám z téhle strany, tak to s nima otočím dolů. Usadím to do látky. Důležitý je, abyste si tu látku předem vyžehlili, aby byla opravdu pěkná, hladká. Kdyby vám tady zůstal nějaký sklad, tak už tam bude na věky věků a už s tím nic neuděláte. Pak vezmeme zase pečící papír. To vy, co šijete se mnou pravidelně, už znáte. A budeme nažehlovat. Stáhneme si páru, hezky se o to opřem a budeme nažehlovat. Když máme kurz s dětmi, tak děti se vždycky ptají, jak je to tlustý, do kolika mám počítat. Takže platí, že když je ta výstuž hodně silná, počítejte si třeba do 5, do 7, na tenkou vám stačí třeba do 3. Vždycky nadeďte na to místo a nechte ho pořádně prohřát, aby došlo k tomu, že to pojivo se rozpustí a zapije se do struktury té látky.
Pokud vám takhle jako mě začne blikat žehlička, tak to znamená, že bude chladnout. Tak ji musíte změnit. Jako je v pozici, pokračovat dál. Oni ty žehličky mají kontrolní mechanismy, aby se nám nepropálila látka, když je zapomeneme nechat ležet na žehlicím prkně nebo něco, tak musíte být opatrné. Pak se někdy právě u těch napařovacích žehliček stává, že když žehlíme příliš dlouho v jedné pozici a ono to automatikou vypne, tak nám z ní poteče voda. Tak. Chce to opravdu pečlivě nažehlit. Vidíte? Tady se mi to ještě odchlipuje, tak se tam vrátím. Nebojte se o tu žehličku trošku opřít, ať se dostaneme i k vyššímu tlaku. Já to takhle kousek popotáhnu, abych na to lepší mohla. Tady se nám to ještě odchlipuje. Tady už jsme v pořádku. Tak. Vidíte, že nám to pěkně po krajích drží. Teď to převraťte a podívejte se na to zrubu, teda vlastně z lícové strany. Já tady mám trošku vytlačeno, protože máme podložku už se záhybem. A vemte to ještě jednou z líců. Klidně takhle malými krouživými pohyby. Oni se tak dožehlí i ty maličký místa, které jste třeba přehlídli. Na tom lícu to jde pěkně vidět, kde už jsem žehlila. To nalepování těch výstuží nikdy nechce uspěchat. Když se vám špatně přichytí, budou se vám odlupovat při používání výrobku a nedej Bůh, aby to bylo na oblečení, to by se vám to odchlípovalo při praní a nošení. Tak, máme nalepeno. Když s tím takhle trochu poházíte a podíváte se jako v úhlu a nedělá to bublinky, tak je to dobré. Když by se vám tam ukazovaly nafouknutá místa, tak tam to není přilepený. Teď vezmeme druhou látku, kterou máme vybranou na tu vnitřní stranu košíčku. Také si ji přežehlíme. Já mám na tom jaře moc ráda ty kombinace s tou zelenou, takže ani dneska jsem neodolala. Dáme to lícem k lícu na sebe. Hezky si to usaďte. Zkontrolujte si, že máte všude obě vrstvy látky. Vemte špendlíky a našpendlete. Špendlete to tak, že si budete píchat do kraje toho Ronofixu. Hustě si to dejte podle toho, jak potřebujete. Podle toho, jak jste hodně vyšitý, zručný, nebo jak to máte rádi. On každý to máme rád trošku jinak. Chce to špendlit hodně na plocho, abyste si neudělali na té látce boule, aby se nám tam neudělaly sklady při odšívání. A na co nesmíme zapomenout je, že musíme vynechat někde otvor pro otočení toho košíčku. To znamená, že my si část toho jednoho lístečku nesešijeme. Hned si ukážeme, kde. Aby se nám to dobře schovalo pod koncové prošívání. Tak, ještě jeden sem. A máme našpendleno. Já si myslím, že takhle to bohatě stačí. Teď si to zkontrolujte z druhé strany, abyste to měli hladký, vidíte? Aby to bylo v pořádku. Tadyhle se mi to koukněte. Tady se mi to trochu nafukuje. Tak to je špatně. Tak ten špendlík vyndám, dourovnám to, přepíchnu a tadyhle ještě jeden. Vidíte? Že i mně se to stane. Ono je to hned, jak je ta látka. Jedna je tenká, jedna je silná. Chce si to opravdu zkontrolovat, aby to bylo perfektní z obou dvou stran. Tak a teď jsme spokojení. Koukněte, že teď je to krásný. Vrátíme se zpátky k Ronofixu a označíme si ten otvor na to otočení. Udělejte si ho někde takhle na té straně, ne v tom Bčku, tady nikdy. Spíš třeba takhle. Stačí vám menší polovina toho lupínku. Bude to trošku náročné to protáhnout, ale zase se nám bude s nás schovávat. Necháváme si vždycky nejmenší možný otvor. Tak. A teď si navlečete do stroje nítě a budeme šít. Navlečte si nítě podle toho, jakou máte barvu těch kolátek. Když to mám takhle, tak určitě nebudu šít bílou. Já si dám zelenou zhora a tuhle tu růžovou, oranžovou, tu lososovou si dám ze spodu. Abychom to mohli otočit, máme sestřiženo, musíme udělat nástřihy.
Nejdůležitější místa jsou tady v těch Včkách. Nastříhněte pěkně až na poslední nitku. Není to zase pro zbabělce, stříhnu to na doraz. A pak vždycky ten oblouček musím udělat 2-3 nástřihy na tu polovinu. Tady pozor, vidíte, že tady je otvor, že mám nástřih ve Včku. Tady jsem si žádný neudělala, aby mi nevylejzal ven. A to samý si nechám nejméně 2 cm od toho zapošití k prvnímu nástřihu. Na těch velkých obloučkách dělám tak na polovinu tak 3, to znamená tak 6 nástřihů na ten oblouček. Cvaknu je téměř k šití a je to. Teď budeme otáčet. Vezmeme to otvorem a budete to tam pěkně prostrkovat. Nejlepší je vlézt tam dovnitř takhle a zatlačit ten protilehlý růžek a začít ho vytahovat odsud. Nebojte se to trošku pomuchlat, ono to vyžehlíme. Košíčku se nic nestane. Jenom opatrně v klidu, ať si něco neroztrhnete. Ono to chviličku trvá, on ten Ronofix vždycky drobet vzdoruje. Jsou chvilky, kdy to vypadá, že to nikdy neotočíme a pak to najednou je hotové. Jako to tam nastrkejte do té díry. Máme převrácíno. Pokud se vám tam ruka vejde, tak si tam strčte aspoň část prstů a takhle hezky na těch lístečkách jakoby roztáhněte to. Přejděte to takhle. Do každého lístečku opřeme prsty. Ono nám to usnadní to žehlení, když si to dobře vytáhneme dopředu. Tak. Vidíte, že kytička se nám krásně pokládá. Pokud máte tadyhle zmuchlaniny, tohle je v pořádku, tohle se vyžehlí. Ale pokud se vám to tady v těch rozích muchlá, tak to zkuste zpátky a udělejte si maličko hlubší nástřih. Další důvod, proč by se to mohlo muchlat, je to, že jste se neotočili pěkně na jehle. Že vám tam zůstala nějaká rezerva. Že tam jsou třeba z 2-3 stehy místo špičky. Tak. Vyžehlíme celý ten základ košíčku. Tady si to narovnáme. Převrátíme. Vezmeme to z druhé strany. Na ty zadní strany jsou nejhezčí mramorové látky, protože na nich není vidět ty lomy. Tak a teďka, tady u toho otvoru. Nejprve pomůžeme si žehličkou a zažehlíme tu stranu, co má nalepený Ronofix, tak takhle nažehlíte přes. Přesně podél Ronofixu. Vidíte to, že to vemu takhle a vemu tou žehličkou k němu. Teď vezmu tu protější látku a budu ji zahýbat, tak aby mi hezky kryla ten okraj zelený. Aby to vypadalo jako na ostatních lístečcích, vždycky zahnu kousek, zažehlím si ho, případně už si můžete pustit páru. Ono vám to bude takhle hezky držet. A další část. Chce to pomaloučku. Je to trošku horká práce, ono to pálí, protože většina těch žehlicích prken nebo podložek má tu odrazovou vrstvu, aby to lepší žehlilo. Tak. A ono právě tím, že ten otvor zažehlíme, tak ho opravíme i od toho vytažení, jak jsme protahovali ten košíček. Ona ta látka se nám trošičku roztáhla a teď to máme opravené. Tady se mi to nechce o milimetr srovnat. Je to taková nímračka. Tak. První si zašpendlíme samozřejmě tenhle kraj, tak aby nám ten vnitřní trošičku jako kryl tu vrstvu vnější. Tak, aby se nám to hezky bezpečně zavřelo a při šití se nám to nemohlo posunout. A teď budeme šít na stroji. Tohle je ta chvíle, kdy musíte přehodit nítě. Musíte to obrátit. Teď musí ve spod být zelená a nahoře růžová, přičemž jsme to předtím měli obráceně. Takže si prohoďte nítě a budeme košíček šít dál. Máme teda připravené nitě ve stroji, aby nám souhlasili s barvama látek. A tady máme tu část, kde máme otvor. Začneme v tom růžku nebo těsně za tím růžkem, abychom nezačínali úplně v otvoru.
Pojedeme na bodku, to znamená zhruba za milimetr a délku stehu si dejte tak 2,5. Na začátku nezapošívejte, protože to pojedeme dokola. Zapošijem to potom najednou, ať tam nemáme ošklivého bobáka. A pojedeme hezky celý košíček. Vidíte, že když jsme to zažehlili a zašpendlili, tak není problém v té hraně zašít i ten otvor a nemusíte ho dělat ručně. Což vždycky zvýší oblibu toho výrobku, když se tam nemusí zašívat otvory ručně. Tak. Tady pozor u těch otáček na tom rohu, ať vám to hezky vyjde. Ale pokud vám to malinko uteče, tak se s tím netrapte, protože budeme v těch rozích dělat ty záševky na to tvarování košíčku. Takže pokud to malinko fouklo, netrapte se tím, ono se to schová. A snažte se hezky držet košíčky podél kraje. Budeme za chvilinku v půlce. Otočíme. Hezky si to otáčejte, pomáhejte si tou rukou opravdu o tu základnu, ať to vypadá dobře. Otáčka. Je to výborný trénink, takovéhle šití obloučků. Ono hodně pomůže právě, že jsme si to vyžehlili. Kdybyste to nežehlili, museli byste to mít pečlivě celé našpendlené a nebylo by to nikdy tak hezky. Tak, jsme u toho posledního rohu. Udělám otáčku, napojím se do toho začátečku šití, krátce zapošiju a jsme hotovi. Odstřihneme si tady zbytek nití. On ten odstřih mi tam dneska udělal mopek, takže já ho takhle vytáhnu. To se někdy stane, protože ty odstřihové nůžtičky nám to prostě podrží. Tak. A teď budeme skládat ten košík do tvaru. Uděláme to tak, že si vezmeme jakékoliv dva lístečky a složíme je přesně nad sebe. Vidíte? Jako kdybyste složili košík na půlku. Tak, máme půlku. Vezmete si ten střih. Ten první si odšijte podle střihu a pak už uvidíte sami, co se vám chce nebo nechce dělat. Koukněte. Já si vezmu kousek křídy. Tady si udělám značku. A tady si udělám značku, protože já už se trefím. Pokud si nevěříte, tak si v té čárkované čáře zlomte ten střih. Takhle ho přiložte a udělejte si podle té založené hrany čáru. Píchněte si do té čáry špendlík. Vemte hned protilehlý roh a udělejte stejnou věc. Zas to tam nastrčte. Udělejte si čáru. Pokud vám to špatně píše křídu, si zlehka nalízněte. A vezmeme další lupínek. Tadyhle. Ono se nám to zase narovná jakoby na půlku. Jo, a mám další, jakoby skládám to vždycky protilehle k sobě, abych to měla plochý. Zase tam nastrčím ten střih. Udělám tady čáru. Píchnu si do ní špendlík. Tady na té druhé straně to převrátím. Ono tím, že to převracíte v rukách, tak i víte, že to budete mít vždycky našpendlený z té správné straně, z té správné strany, aby se vám hezky šilo a neprotahovali jste ten vystužený košíček otvorem ve stroji. Já už jsem si myslela, že to dneska ani neřeknu. Tak.
A poslední přeložení, máme tadyhle poslední neušité, tak je taky sklapneme, takhle hra na hraná, na půlku a malujeme dál. Mně se to hezky dělá u toho stroje, že se o něj opřu. Záleží, jak vám, když tak to dělejte na stole, nebo jak vám to bude pohodlné. To je předposlední. A poslední. A teď si dáme do stroje i horní nitě v zelené barvě, protože teď budeme šít tak, že uvidíme horní i dolní šití na téhleté vrstvě. Jo? Takže teď si dáme nahoru zelenou a budeme šít. Já to mám přehozený úplně hned. Tady je to snadné. To je jedna z těch věcí, co já na tomhle stroji miluju. Že se to snadno navlíká a je to opravdu pohodlné. Máme navlečeno a dáme se do šití. Tak, teď si vezmete, kterýkoliv z těch růžků máte připravený, dáte si to do stroje. Pečlivě si zapošijete na tom vnějším kraji. Je to jako při šití klasických záševků. Vždycky šijeme od široka do ztracena. A budeme šít pěkně do ztracena. Jen si tam sahněte, aby se vám tam neskládala ta látka uvnitř košíčku a neudělala tam nějakou neplechu. A na konci pečlivě zapošíte. Nevadí, když uděláte to zapošití delší, nebo si dvakrát couvnete. Takhle, vidíte? A vezmeme další růžek. Je to skvělý na trénování zášivků. Tady nám to odpustí kde co. Jen si tam vždycky fakt sahněte, ať tam nemáte zmuchlanou tu látku uvnitř košíku. Máme další. A když se teď podíváte, tak už vidíte, že se nám tady krásně dělá ten tvar. Vidíte to? Tak a teďka takhle odšijte všechny ty růžky. Všechny ty záševky. Máme záševky odšité a už vidíte, že máme v podstatě košíček hotový. Nic víc na něm není. Ještě vám chci ukázat, jak by se to chovalo, když byste změnili šířku toho záševku. Já vám to ukážu jenom na špendičkách, takhle tam píchnu, jako kdyby byl ten záševek opravdu veliký. A vy uvidíte, o kolik hodně se to hned uzavře. Můžete si s tím opravdu pohrát, když si nejste jistí, tak si to našpendlete, vyzkoušejte si to a podívejte se na špendlicích, jestli se vám ten tvar líbí nebo nelíbí a pak to můžete vždycky opravit. Ještě semhle jeden. Teď jsem to vzala za opravdu veliký kus. Vidíte, že by se mi košíček postavil skoro na kolmo a mohla bych třeba ty lístečky takhle vzít, přežehlit a třeba je připnout knoflíčkem, patentkem nebo nějakou jinou blbinkou. Dá se s tím opravdu si hrát. Nikdy nemáte košík jako košík. Záleží jenom na vás, co vy s tím vyvedete. Takže věřím, že košíčky vás bavily. Vůbec dneska nepochybuju o tom, že se vám všem povedly. Že je to spousta krásných košíčků a spousta velké radosti. Když byste ten košíček uzavřeli víc a dali tam ouško, tak máte i hezký košíček na koledu. Mějte se moc krásně. Já se budu těšit u dalšího šití. Vy se nezapomeňte podívat, co nového je na našem portále a klikněte nám na odběr. A taky dejte mi like. Mějte se!